Ahoj děti. Podíváme se na kapitolu 0 až 20A, strana 4, cvičení 1. přečteme si zadání. přečti, nakresli na osu a napiš větší, menší, rovná se. Utvoř otázku a odpověď. Hodně úkolů v zadání. přečteme si slovní úlohu. Bude den Matek. Pepa koupí mamince devatenáct narcisů. Hanna jí koupí patnáct narcisů. Adam pět narcisů a Bára jí koupí patnáct narcisů. Nakreslena osu. Tak, Pepa. Jdeme vyhledat Pepu. Změním si pastelku a hledám Pepu. Pepa je tady. Kolik koupí mamince? 19. Tak, najdu si 19, označím a nakreslím. Tak a ještě napíš, zapíšu. Pepa 19. Hana. Hana Hanu si zase vemu jinou pastelku, kde pak je Hana, je tady. Tady to není tady. 15 narcisů, tak 15 to je tady. Otáhnu, nakreslím a zapíšu. No a mohu porovnat, od, utvořit otázku a odpověď. Kdo koupil mamince více narcisů? Pepa nebo Hana? Vidím, že 19 je více než 15 a zapíšu znamenko je větší. Jdu pokračovat. Tak, mám tady Hanu. Hana. Tu už vím, to je těch 15, takže to jenom opíši. 15, ale máme zde ještě porovnat to s bárou. Bára, kde pak je bára, je zde. Bára 15. Takhle, obtáhnu, zapíši. Tak kdo koupil mamince více narcisů? Hana nebo Bára? Je to na stejné úrovni. Takže když je to stejně, píši, rovná se. Tak a ještě Adam, tak to je ten poslední. Adam tady. Pět narcisů máme zde pět narcisů. A mám porovnat s bárou. Báru jsem měl zelenou, tak se vrátím k zelené barvě a pamatuji si, že bára 15. Tak. Zapíši. Kdo přinesl mamince více narcisů? Adam nebo bára? No, vidím, že pět je méně než 15. Zapíšu 5 je menší než 15. Teď jsem vyřešil všechna porovnání, které, které jsem to měl, ale já se mohu říct: já si mohu dát otázku, kdo mamince koupil nejvíce narcisů. Porovnám ta znázornění. Vidím tady. Tady je to nejvíce. Pepa koupil nejvíce. Kdo koupil nejméně, to je tady. Adam. Koupil mamince nejméně. Máme vše vyřešené, teď se do toho vy.